Vítáme vás na dnešním školení zabezpečovacího systému Power Series Pro od výrobce DSC. Seznámíme vás s programováním ústředny pomocí klávesnice a softwaru DLS5. Naším cílem bude zprovoznit ústřednu, přihlásit do ústředny klávesnici a zónový expander HSM 3408 na zóny 25 až 32, přihlásit dva bezdrátové PIR detektory, připojit ústřednu do cloudu, aby bylo možné použít mobilní aplikace Connect Alarm a Alarm Install. Základní nastavení je zapotřebí provést z klávesnice. Jedná se o přihlášení první klávesnice, přepnutí systému do češtiny, načtení modulů na sběrnici a přihlášení bezdrátových prvků. Detailněji si tyto kroky popíšeme v následujícím videu. Nejdříve přihlásíme první klávesnici stiskem libovolné klávesy, například mřížky. Spustí se reset textu do angličtiny, což může trvat i minutu. Nyní přepneme ústřednu do češtiny. Vstoupíme do instalačního režimu, stiskneme hvězdička 8 a instalační kód. Dvakrát stiskneme hvězdičku pro vstoupení do sekce jazyk. Zadáním 08 vybereme češtinu. A dvakrát stiskneme mřížku pro ukončení instalačního režimu. Systém se restartuje a přepne do češtiny. Opět vstoupíme do instalačního režimu. Vstoupíme do programování názvů, nalistujeme reset textů a stiskneme hvězdičku. Vložíme instalační kód a opět stiskneme hvězdičku. Spustí se reset textů do češtiny, čímž si usnadníme spoustu práce s překladem. V dalším kroku provedeme automatické načtení modulů připojených na sběrnici. Provádí se to v instalačním režimu, v sekci 902 a 3.0. Postupně se bude navyšovat počet načtených klávesnic, modulů a bezdrátových přijímačů. Moduly se mohou přihlásit v pořadí, které nám nevyhovuje. Změnu slotu provedeme v sekci 003. Nalistujeme modul, který chceme přesunout, a zadáme nový slot. Expandér na slotu 3 obsadí zóny 25 až 32. Pokud byl již tento slot obsazen, dojde k prohození modulů. Moduly rozlišujeme pomocí jejich sériového čísla, nebo si na nich můžeme rozblikat ledku. Vstoupíme do sekce 903 a vybereme požadovaný modul. V tomto případě modul HSM 3408 na slotu 3. Zobrazí se jeho sériové číslo. A na modulu se rychle rozbliká stavová LED kontrolka. Tuto sekci opustíme pomocí mřížky. V dalším kroku vstoupíme do sekce 804 a 3.0 pro načtení bezdrátových PIR detektorů. Uvnitř detektoru stiskneme tlačítko Enroll a po rozsvícení žluté LED kontrolky ho pustíme. Zobrazí se ID detektoru, které potvrdíme hvězdičkou. Poté vybereme volnou zónu v systému a nastavíme její typ na okamžitou a přidáme ji do bloků. V tomto případě nebudeme nic měnit, protože to nastavíme později. Název zóny také nastavíme později. Stejným způsobem přihlásíme i druhý detektor. Pokud nevyhovuje nabízené číslo zóny, můžeme ho změnit. Stiskem mřížky ukončíme přihlašování bezdrátových prvků. Pokud je bezdrátový detektor vybaven senzorem teploty, můžeme si ji zobrazit na klávesnici. Žlutý trojúhelník signalizuje poruchu v systému. Stiskneme hvězdičku a 2 pro její zobrazení. Pokud není nastaven datum a čas, nastavíme ho. Kontrolka porucha stále svítí. Opět zadáme hvězdičku 2. Jedná se o poruchu telefonní linky.
Proto vypneme její kontrolu v instalačním režimu. V sekci 015. Volbou 7 a menu opustíme stiskem dvojkřížku. Nyní je systém bez poruchy. Při programování ústředny přes LAN síť je zapotřebí zjistit její IP adresu. Vstoupíme do instalačního režimu. Poté zadáme sekci 851 a 992. Vidíme aktuálně přiřazenou IP adresu. Pokud vidíme samé nuly, musíme ji ručně nastavit v sekci 001. Vložíme požadovanou IP adresu. Opustíme instalaci režimu dvojkřížkem, aby se provedl restart IP komunikátoru a projevila se změna nastavení. Můžeme si zkontrolovat aktuálně přiřazenou IP adresu v sekci 851 a 992. A následně opustíme instalační režim dvojkřížkem. Nyní je vše připraveno pro programování ústředny pomocí softwaru DLS5. Základní nastavení ústředny již máme hotové. Další programování je možné opět provádět z klávesnice, ale my si ukážeme, jak provést programování pomocí softwaru DLS5. Ústředně se lze připojit několika způsoby. Přes PC-Link konektor jako u starších DSC ústředen. Přes micro-USB kabel, který vytváří v počítači virtuální COM port. Přes počítačovou LAN síť na objektu. Nebo přes Wi-Fi síť vytvořenou modulem HSM3 Wi-Fi, který je vložen do USB portu na ústředně. Tuto Wi-Fi síť lze také využít pro programování ústředny pomocí mobilní aplikace Alarm Install Pro. Aktuální verze softwaru DLS5 zakazuje z důvodu bezpečnosti používat výchozí přístupové kódy. Nastavte své přístupové kódy z klávesnice do sekcí 403 a 851.011. V následujícím videu si ukážeme připojení k ústředně pomocí autodetekce. V tomto případě není zapotřebí znát typ a verzi zabezpečovací ústředny a IP komunikátoru. Poté si stáhneme kompletní nastavení ústředny do počítače. Vytvoříme nový soubor. Zadáme název instalace a vybereme skupinu souborů. Použijeme autodetekci ústředny. Budeme se připojovat přes LAN síť a proto zadáme aktuální IP adresu komunikátoru. Dále zadáme přístupové kódy, které jsou nastavené v komunikátoru a v ústředně. Tyto přístupové kódy zabraňují neoprávněnému přístupu do nastavení. Vybereme ústřednu a spustíme autodetekci. Typ připojení je nastaven na IP adresu a po přenosu dat dojde k odpojení od ústředny. Potvrdíme znovu načtení souboru po detekci ústředny. Nyní probíhá stahování kompletního nastavení ústředny a modulů. Bylo dokončeno stažení nastavení a nyní můžeme pokračovat v programování. V následujícím videu si ukážeme nastavení zabezpečovací ústředny pomocí programu DLS5. Projdeme si nastavení bloků, zón, bezdrátových detektorů, správu uživatelů a také rozchodíme komunikaci do mobilní aplikace. Vstoupíme do záložky Bloky nastavení. Vidíme seznam všech bloků a jejich nastavení. U každého bloku lze nastavit jeho název, v tomto případě je nebudeme měnit. Povolíme prvních 16 bloků. Dvojklikem na Časy dojde k jejich rozbalení. Pro každý blok lze nastavit vstupní zpoždění a dobu pro odchod. Hromadně nastavíme dobu pro odchod na 10 sekund.
V záložce zóny vidíme veškeré nastavení týkající se zón. Můžeme změnit jejich název. Zadáme vstup. Tamper EZS. A hromadně zadáme název sklad. Stejný název i pro zóny 25 až 32. První zónu ponecháme jako zpožděnou. Druhou zónu nastavíme jako 24 hodin bezpečnostní. A ostatní zóny nastavíme jako okamžité. V atributech zón zrušíme u všech zón zvonkohru. Kromě vstupních dveří. První zónu přiřadíme do všech 16 bloků. Přiřazení ostatních zón provedeme za chvíli. Tento způsob zobrazení nemusí být pro někoho přehledný. A proto si ukážeme ještě jiný způsob. Pokud klikneme na číslici v prvním sloupci, zobrazí se nám pouze údaje týkající se vybrané položky, v tomto případě první zóny. Opět vidíme stejné údaje jako v předchozím okně. Pomocí šipek můžeme listovat mezi zónami. Každou zónu přiřadíme do požadovaného bloku. Stejný postup zopakujeme pro zóny 25 až 32. Zóny 11 až 16 jsou přiřazeny do prvního bloku. Mohou v něm zůstat, protože jsou nulové zóny. Ale my je z bloku 1 odstraníme. V záložce časové plány lze nastavit časy pro automatické zapnutí a vypnutí. Pro každý blok a každý den v týdnu lze nastavit čas zapnutí a vypnutí. V sekci Komunikace na PCO lze nastavit až 4 komunikační kanály pro přenos událostí na bezpečnostní agenturu. Lze nastavit, zda komunikace probíhá přes telefonní komunikátor nebo IP komunikátor. Jaký bude použitý komunikační formát, nabízí se SIA nebo Contact ID. Zda se jedná o samostatný nebo záložní komunikační kanál a jaké typy událostí se posílají na PCO. Ve výchozím nastavení se posílají všechny události kromě zapnutí a vypnutí.
V záložce Systém se nastavují parametry pro celou ústřednu. V nastavení Technika lze změnit instalační kód. V systémových textech jsou veškeré systémové texty a názvy modulů. Protože byl proveden reset textů z klávesnice, tak jsou již v češtině a nemusí se nic nastavovat. V systémových časech lze nastavit čas pro sirénu a nastavit aktuální čas na ústředně podle počítače. Aby se čas přenesl do ústředny, je zapotřebí provést komunikaci označených položek. V systémovém nastavení se nachází konfigurační kódy ústředny. V sekci 0.13 nastavíme dvojité zakončovací odpory. V sekci 0.15 povolíme zapnutí bez kódu. V sekci 0.17 povolíme automatickou změnu času. V sekci 0.18 povolíme signalizaci poplachu bzučákem klávesnice. A v sekci 0.19 povolíme funkci nátlakového kódu systému. Dále lze nastavit vysoký nabíjecí proud na ústředně a posilovacích zdrojích. V případě, že se na instalaci nahrazuje ústředna jiného výrobce, lze nastavit hodnoty zakončovacích odporů v detektorech. V záložce DLS přepínače lze nastavit, kdy a jak lze k ústředně připojit z počítače. V nastavení přístupu jsou vidět přístupové kódy použité pro autorizaci. V záložce PGM výstupy lze nastavit jednotlivé PGM výstupy na ústředně a modulech. Na výstupu lze nastavit, jakou událost signalizuje. Zda je v klidu sepnut nebo rozepnut. A z jakých bloků danou událost signalizuje. V záložce bezdráty se nacházejí všechny bezdrátové detektory, klávesnice, ovladače a další zařízení. Díky obousměrné komunikaci se veškeré nastavení provádí z klávesnice nebo počítače a poté se bezdrátově přenese do bezdrátového prvku. Například na 5 detektorů s kamerou lze nastavit chování LED kontrolky při poplachu a také jednotlivé parametry kamery. V záložce klávesnice lze nastavit parametry každé klávesnice v systému. Klávesnici lze nastavit jako společnou nebo blokovou. Dále lze přenastavit funkční klávesy F1 až F5. Pátou svorku na klávesnici lze nastavit jako zónový vstup nebo PGM výstup. Poté se do sekce 0.11 zadává číslo zóny nebo PGM výstupu systému. Povolíme zobrazení teploty na klávesnici v klidovém stavu. A zadáme číslo zóny bezdrátového detektoru s teplotním senzorem. Záložka uživatele slouží pro správu všech uživatelů. Lze zadat jméno uživatele, jeho přístupový kód. Vidíme, zda má naprogramován proximity přívěšek. Jeho přihlášení lze provést pouze pomocí čtečky na klávesnici. Atributy slouží pro nastavení oprávnění uživatelů. Ve sloupci bloky lze každému uživateli přiřadit bloky, které může ovládat, to znamená zapnout a vypnout. Záložka IP komunikátor slouží pro nastavení parametrů IP komunikátoru, jako je jeho IP adresa, maska sítě, IP adresa brány a DNS serverů. V záložce nastavení přijímače PCO se nastavují parametry komunikace na bezpečnostní agenturu, jako je ID kód a IP adresa. A nakonec záložka pro připojení ústředny do cloudu pro komunikaci s mobilní aplikací Connect Alarm. Změny v nastavení odešleme do ústředny stiskem tlačítka pro komunikaci označených položek. Nyní si ukážeme, jak rozchodit připojení ústředny do mobilní aplikace Connect Alarm.
Po přihlášení na stránkách kelcom.cz vyhledáme produkt Connect Alarm. A v záložce soubory stáhneme soubor se šablonami, které nám usnadní práci s nastavením. Rozbalíme jednotlivé soubory na plochu. Provedeme import souboru. Použijeme soubor pro ústřednu Power Series Pro s komunikací přes LAN. Nyní otevřeme importovaný soubor, abychom z něho mohli vytvořit šablonu. Šablona se vytváří v menu nástroje Průvodce Správa šablon. Stiskem tlačítko Kopírovat ze souboru vybereme importovaný soubor. A dáme uložit šablonu. Nahrajeme šablonu do našeho souboru ústředny. Přes tlačítko Nahrát šablonu vybereme vzorovou šablonu a stiskneme Nahrát. Změnilo se nastavení ústředny. Skopírujeme si identifikační číslo do schránky. Z tohoto čísla je zapotřebí smazat první a třetí číslici. Pomůžeme si vyhledávacím políčkem, kde provedeme požadovanou úpravu. Toto 10místné číslo je potřeba vložit do ID kódu pro PCO a dále povolíme komunikaci na PCO. Odešleme provedené změny do ústředny. Nyní se ústředna pokusí připojit do cloudu. Jakmile se na ústředně zobrazí porucha přijímače a porucha komunikace s PCO, lze provést aktivaci ústředny v cloudu pomocí aplikace Alarm Install. Spustíme aplikaci Alarm Install. Při prvním spuštění aplikace je zapotřebí, aby se technik zaregistroval svým e-mailem. Pokud již zaregistrován a přihlášen je, vybereme vzdálený přístup. Dále stiskneme tlačítko plus. Zadáme název instalace. Vložíme 12místné sériové číslo ústředny a instalační kód. Nyní probíhá aktivace. Ústředna byla aktivována. Zpráva žádné oprávnění uživatele znamená, že nelze provádět dálkový servis. Dálkový servis vždy musí povolovat koncový uživatel. Nyní je zapotřebí počkat několik minut, než se přenesou potřebné údaje z ústředny do cloudu. Na telefonu zákazníka spustíme aplikaci Connect Alarm. Při prvním spuštění aplikace je zapotřebí, aby se uživatel zaregistroval svým e-mailem. Stiskneme tlačítko plus. Zadáme název instalace. Vložíme 12místné sériové číslo a mastercode. Vybereme si nově přidanou ústřednu. Autorizujeme se svým přístupovým kódem. Vidíme stav ústředny. Žluté kolečko signalizuje poruchy a omezení. Níže jsou tlačítka pro ovládání všech bloků najednou. Pro přepínání obrazovek slouží ikony na stavové liště. Tuto lištu lze kdykoliv vysunout nahoru a zobrazit tak ikony pro rychlé ovládání. Můžeme si zobrazit detektory s kamerou a přehrát nahrané video, nebo si vyžádat aktuální video. Můžeme si zobrazit seznam všech detektorů, výstupů a modulů s jejich názvem a přiřazením do bloků. V tomto okně vidíme výstupy, které lze ovládat, a poslední okno zobrazuje události, ke kterým v systému došlo. Stiskneme ikonu hlavní a dále zobrazit vše. Zobrazí se seznam bloků v systému. Vidíme jejich stav a můžeme je ovládat. Lze zobrazit vnitřní i venkovní teplotu v daném bloku. Stiskem odkazu Upravit vpravo nahoře lze nastavit oblíbené bloky zobrazované na hlavní obrazovce.
Aktuální teplota na čidle se zobrazuje i v seznamu detektorů, například na detektoru číslo 9. Po stisknutí žluté ikony se zobrazí poruchy v systému. 3 vodorovné čárky vlevo nahoře slouží pro zobrazení nabídky. V menu nastavení aplikace lze vybrat motiv, způsob přihlášení a další parametry. V menu oznámení lze nastavit push notifikace a posílání e-mailů pro jednotlivé typy událostí. V menu uživatelé vidíme všechny uživatele zavedené v systému. Můžeme přidat nové nebo smazat stávající. Po vybrání uživatele můžeme změnit jeho jméno, PIN a přiřazené bloky. Zadáním e-mailu povolíme uživateli používání mobilní aplikace Connect Alarm. Spravovat uživatele může pouze uživatel s masterkódem. V menu ovladače lze přidat nebo smazat dálkové ovladače. V menu bloky lze měnit název bloku a vybrat detektory, ze kterých bude zobrazována vnitřní a venkovní teplota. V menu nastavení výstupu lze změnit ikony a název výstupu. Menu datum a čas ústředny nastaví na ústředně správný čas. Menu přístup technika slouží pro povolení vzdáleného servisu ústředny. Přístup je povolen na 1 hodinu. Nyní rozchodíme ústřednu v aplikaci Alarm Install. Spustíme ji, vybereme vzdálený, stiskneme plus, zadáme název instalace, vložíme 12místné sériové číslo a instalační kód. Dojde k uložení ústředny v aplikaci. Vybereme ústřednu a opět zadáme instalační kód. V tomto okně vidíme kontaktní údaje. Klikneme na ikonu nastavení a stáhneme data z ústředny. Vstoupíme do programování ústředny. Vidíme čísla sekcí a jejich popis. Vstoupíme do programování uživatelů. Vybereme uživatele číslo 2. Zakážeme mu atribut odpojení a ještě mu odebereme blok 3. Změny se automaticky barevně označí. Dále vstoupíme do nastavení zón. Zóna 1 je nastavena jako zpožděná. Můžeme vybrat jiný typ. Můžeme změnit atributy zóny, například zvonkohru. V sekci 005 můžeme změnit časy například pro blok 1. Nastavíme dobu pro odchod na 30 vteřin. Vidíme zde všechny dostupné sekce v ústředně, například konfigurační kódy. Můžeme vstoupit i do nastavení IP komunikátoru. Lze nastavit IP adresu. Zkontrolujeme nastavení přenosu na pult, což znamená ID kód pro PCO, IP adresu přijímače a název domény přijímače. Můžeme vygenerovat testovací přenos na PCO pomocí sekce 901. Vybereme si přijímač, na který má být poslán. Stiskneme tlačítko Nahrát. Můžeme si prohlédnout, jaké změny jsme provedli. Posunutím šipky nahrajeme změny do ústředny. K předchozím nastavením se můžeme kdykoliv vrátit zpátky. Vybereme si předchozí nastavení. Zobrazí se provedené změny. A můžeme například uživateli vrátit jeho oprávnění. Nahrajeme změny do ústředny.
Dále budeme pracovat s pamětí událostí ústředny. Stiskneme ikonu události a provedeme jejich stažení. Můžeme si prohlédnout události, ke kterým v systému došlo. Stiskneme ikonu Diagnostika. V tomto okně je vidět seznam zařízení na ústředně. Typ ústředny, připojený IP komunikátor. Dále seznam zón, jejich název, typ a přiřazení do bloků. U bezdrátových zón lze vidět sílu signálu a teplotu. Klikneme na první zónu. Můžeme ji přejmenovat. Zobrazit její nastavení. Vidíme typ zóny a stav atributů. Toto nastavení zde můžeme i změnit. Panáček v horní liště umožňuje spustit test chůzí. A pomocí ikony vpravo lze načíst sílu signálu bezdrátových prvků. Vidíme aktuální signál a průměrný za 24 hodin. Nyní se vrátíme zpět do softwaru DLS5. Záložka Stavy a funkce slouží pro diagnostiku ústředny a její ovládání. V položce funkce bloku lze ovládat jednotlivé bloky, jako zapnout blok v požadovaném režimu, vypnout blok a také ovládat PGM výstupy. Aby se příkazy provedly, je zapotřebí stisknout tlačítko komunikace označených položek. Položka Stav systému slouží pro zobrazení stavu systému. Aby zde byly zobrazeny správné hodnoty, je zapotřebí je načíst. Zobrazený stav odpovídá stavu ústředny v době načtení dat. Vidíme, že je signalizována porucha sirény. Stejným způsobem lze zobrazit stav bloků. A stav zón. Opět je zapotřebí načíst aktuální stav. Vidíme například, že je zóna 1 otevřená. A zóna 2 byla v poplachu a proto má nastaven příznak paměť alarmu. Program DLS5 také umožňuje zobrazování aktuálního stavu ústředny. V záložce Grafické zobrazení stiskneme tlačítko Aktuální stav. Pro správnou funkci je zapotřebí, aby bylo v DLS stažené aktuální nastavení ústředny. Což nyní máme. V tomto okně vidíme stav ústředny. Je signalizována porucha a jedná se o poruchu sirény. Na ústřednu je připojena klávesnice a expandér. Vidíme stav bloků. Blok 5 je zapnut. Blok 6 je vypnut. Vidíme stav zón. Zóna 1 je otevřená. Druhá zóna má příznak paměť poplachu. Pokud odstraníme poruchu sirény, automaticky se nám změní obarvení na ústředně. Pokud uzavřeme zónu, také se nám změní její barva a popis.
Ve spodní části se nachází paměť událostí, kam se online vypisují události, ke kterým v systému došlo, například vstoupení do menu programování uživatelů a další. Pro ukončení tohoto režimu stiskneme tlačítko Odpojení. V následujícím videu si ukážeme, jakým způsobem lze zjistit sílu signálu bezdrátového zařízení z klávesnice ústředny. A také si představíme nové menu diagnostika, kde lze zobrazit odpor zóny a také napětí a odebíraný proud na jednotlivých svorkách ústředny a modulů. Nyní zjistíme sílu signálu z bezdrátového detektoru. Vstoupíme do instalačního režimu. Vybereme sekci 904. Zadáme číslo testované zóny. Nyní je zapotřebí detektor aktivovat, například otevřením dveří nebo pohybem před detektorem. Po aktivaci zařízení se na klávesnici zobrazí aktuální síla signálu a průměrná za 24 hodin. Pokud již nechceme testovat další zařízení, ukončíme instalační režim. Ústředna je vybavena vestavěnou diagnostikou. Opět vstoupíme do instalačního režimu. Vybereme sekci 911. Dále diagnostiku ústředny. Vidíme vstupní napájecí napětí a odebíraný proud. V sekci baterie vidíme jednotlivé napětí a proudy. Dále si zobrazíme napětí a proud na AUX výstupu. Na sběrnici a na sirénovém výstupu. Dále lze zjistit odpor každé zóny. Stejným způsobem lze provést diagnostiku jednotlivých modulů a klávesnic na sběrnici. V následujícím videu si ukážeme, jakým způsobem lze zapnout a vypnout jednotlivé bloky na globální klávesnici. Dále si ukážeme, jakým způsobem se na klávesnici provádí programování uživatelů a jejich přístupových karet. Na tomto videu si ukážeme ovládání systému z globální klávesnice. Po autorizaci kódem nebo příběžkem se zobrazí stav prvních 8 bloků. V prvním řádku se zobrazuje číslo bloku a v druhém řádku jeho stav. Listováním lze zobrazit stav dalších bloků. Bloky lze ovládat různými způsoby. Vložením dvouciferného čísla bloku, například 01 pro blok číslo 1, 05 pro blok číslo 5, 12 pro blok číslo 12. Stav tohoto bloku je na další obrazovce. Můžeme listovat dále. Zobrazí se možnosti pro zapnutí a vypnutí všech bloků najednou. Dalším listováním se zobrazí jednotlivé bloky i s jejich názvem a aktuálním stavem. Stiskem hvězdičky se změní stav bloku. Můžeme nalistovat druhý blok a zapnout ho. Dále si ukážeme vypnutí všech bloků najednou. Pokud jsou všechny bloky ve staru připraveno, můžeme je hromadně zapnout. Písmeno X znamená, že běží doba pro odchod. Písmeno A nebo Z znamená, že je blok zapnut. Opět bloky vypneme. Písmeno R nebo P znamená, že je blok připraven pro zapnutí. Písmeno N znamená, že je v bloku pohyb nebo je otevřeno okno či dveře. Stiskem mřížky ukončíme ovládání systému. Nyní si ukážeme zprávu uživatelů a jejich přívěšků z klávesnice. Vstoupíme do zprávy uživatelů stiskem hvězdička 5 a mastercode. Nalistujeme uživatele a hvězdičkou ho vybereme. Nastavíme přístupový kód na 4 jedničky.
Přihlásíme mu přívěšek nebo kartu. Čtečka na klávesnici se nachází v místě označeném kolečky. Přiložíme kartu a dojde k jejímu načtení. Uživatele lze pojmenovat. Přiřadit mu bloky, které může ovládat. Změna se provádí stiskem hvězdičky. Menu Další volby slouží pro zobrazení následujících skupin bloků. Menu Funkce uživatele umožňuje nastavit vlastnosti přístupového kódu. Zda se jedná o kód správce, nátlakový kód, jestli může odpojovat zóny a další. Písmeno T znamená, že uživatel má naprogramován kód a kartu. Právě jste absolvovali poslední část školení zaměřenou na reálné zprovoznění systému, včetně mobilních aplikací. Děkujeme za vaši pozornost.